Naše planeta za dobu svojí existence byla domovem mnoha různých zvířat. Některá z nich byla děsivá, jejich rozměry byly úctyhodné. Pojďme se podívat na 10 nejděsivějších monster pravěku. Archelon. Začínáme zlehka a máme tu největší želvu všech dob. Žila v moři v době svrchní křídy a obvykle dosahovala velikosti menší dodávky. Na délku měřila okolo 4 metrů, vážila více než 2 tuny. Archeloni se živili hlavonožci, olihněmi, vodními rostlinami a bezobratlými. Měli silný zahnutý zobák, sloužící ke zpracování potravy, ale i k obraně před žraloky a mosasaury. Archeloni se často dožívali více než stovky let. Kronosaurus. Ani u 9. místa neopustíme vodu. Kronosaurus byl totiž mořský plas žijící ve spodní křídě, asi před 125 až 99 miliony lety. Tento dravec byl podobný mosasaurům, i když není tak slavný. Měřil 9 až 10 metrů a z toho lebka tvořila 2,5 metru. Jeho hmotnost činila až 11 tun. Měl ploutvovité končetiny a hydrodynamický tvar těla. Obýval hlavně vnitrokontinentální teplá moře. Gigantoraptor. Tento bizarní dinosaurus mnohonásobně převyšoval velikost jeho příbuzných oviraptosauridních dinosaurů. Žil v křídě před 85 až 70 miliony lety. Měřil přes 8,5 metru na délku a 3,5 metru na výšku. Byl opeřený, ale vzlétnout pochopitelně nemohl. Vážil přes 2 až 3 tuny. Byl to všežravec, schopný ublížit svým mohutným zobákem. Titanis. Neplést s Titanikem. Titanis byl nelétavý dravý pták, paleogénní a neogénní Jižní Ameriky. Na výšku mohl měřit i 2,5 metru. Vážil 150 kg. I přes tyto rozměry lovil hlavně pouze menší savce a plazy pomocí svého hrůzu nahánějícího hákovitého zobáku. Zajímavostí je to, že při lovu mohl dosáhnout úctyhodné rychlosti 65 km za hodinu. Megatherium. Dalším obrem v tomto žebříčku je tentokrát obří pozemní lenochod Megatherium. Vážil 4 až 6 tun a působil opravdu impozantně. Byl to bíložravec a živil se listy stromů, ale díky svým neobyčejně dlouhým drápům mohl útočníkovi zasadit smrtící ránu. Žil před 5 miliony až 10 tisíci lety a byl loven pravěkým člověkem. Sarcosuchus. Sarcosuchus byl obří příbuzný krokodýlů, který se vyskytoval v Africe a Jižní Americe před 115 až 110 miliony lety. Byl až 12 metrů dlouhý, z čehož 1,8 metru tvořila lebka a dosahoval hmotnosti 8 tun. Zdržoval se v říčních deltách a byl to dominantní predátor sladkovodního prostředí. Díky jeho rozměrům není divu, že se kromě velkých ryb živil i lovem velkých bíložravých dinosaurů, kteří se přišli napít k řece. Pro jeho oběti byla mizivá šance, že by se jim podařilo vyprostit se ze skusu čelistí až 80 kN. Dimetrodon. Bramborová pozice dnes náleží velkému masožravému plazovi Dimetrodonovi. Byl to dominantní predátor a největším dravcem svých ekosystémů. Měřil 3,5 metru na délku a vážil 200 kg. Na Zemi se vyskytoval v období permu před 280 až 265 miliony lety. Měl hřbetní plachtu se dvěma účely, k termoregulaci a k vnitrodruhové signalizaci. Zajímavé je, že tento dravec byl údajně příbuznější savcům než současným ještěrkám. Deinotherium. Deinotherium byl velký chobotnatec z Afriky. Ovšem rozšiřoval se i dále na sever a byl to jeden z nejúspěšnějších savců pliocénu. Dosahoval výšky i přes 4,5 metru. Tento tvor byl typický svými dozadu zahnutými kly, jejichž účel je pro nás zatím záhadou. Mohli sloužit k vyrývání kořínků a hlíz, nebo ke strhávání kůry ze stromu. Žil před 13 až 1 milionem let, tedy ve stejné době a na stejném místě, jako náš dávný předek Australopithecus.
Carnotaurus. Carnotaurus byl plazopánový teropodní dinosaurus ze svrchní křídy před 72 až 70 miliony lety. Tento pozoruhodný dinosaurus je typický svými výrůstky nad očima, připomínající býčí rohy, podle čehož získal jeho jméno. Byl úspěšný a rozšířený po celé Gondvaně. Měřil 7 až 9 metrů a vážil i přes 1,5 tuny. Měl silné nohy a byl tak schopen rychlého běhu. Naproti tomu měl velmi malé přední končetiny. Lovil mláďata sauropodů a menší ornitopody, ale živil se i mršinami. Entelodon. Tento sudokopytník byl křížencem prasete, hrocha a kytovce. Žil v eocénu a oligocénu před 37 až 28 miliony lety. Dosahoval délky 3 metrů a výšky 135 cm. Byl to všežravec, jelikož se živil i rostlinami, a byl to především vrcholový predátor se silným skusem čelistí a se schopností vyvinout opravdu velikou rychlost na krátkou vzdálenost. Není divu, že toto děsivé stvoření obývalo prakticky celou Eurázii. Děkuji vám za pozornost. Pokud byste chtěli vidět další videa ze světa pravěku, dejte odběr a taky like. U dalších videí čus.